Vítejte u první epizody podcastu Kupováris. Já jsem Radek. A já jsem Šimon. A naším dnešním hostem je Tomáš Sedláček, ekonom a vysokoškolský pedagog. V našem podcastu se chceme bavit o budoucnosti dostatečně předvídatelné, aby nebyla sci-fi, ale dostatečně vzdálené, abychom o ní nečetli v dnešních novinách. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Myslíte si, že jako společnost se blížíme tomu, že nám ekonomie a ekonomika umožní žít jako elfové z pána prstenů, to znamená nepracovat zejména manuálně a žít tak nějak v souladu s přírodou, anebo každá společnost potřebuje své skřety? No, vidíte to, to je asi čtyři otázky najednou, což je hezký. A to byl vždycky náš sen, náš sen, teda za prvý, za prvý musím říct, že ten sen byl um, um, nesplnitelné i na fiktivní úrovni. My vlastně nemáme žádnou fikci, která by dokázala technicky hodnověrně popsat e, nějaký optimální stav. Víte, že i elfové z té rokovinky nebyli tam, jak se dneska hezky říká, v pohodě a chtěli na západ, což je podobně srozumitelný jenom mý generaci lidí, kteří ještě trošku vyrůstali za železnou oponou a všichni jsme chtěli na západ, což je mimochodem zajímavý tenkrát ta komunistická cenzura pána prstenů zakázala, protože jim Mordor připomínal sovětský svaz, což je největší vtip na tom, že já bych tomu cenzorovi chtěl říct, ale to nikdo neřekl. To je... Vy jste si spojili <tějí> Mordor se sovětským svazem a to je největší past cenzora, protože ten cenzor vlastně ukáže, že aha, hele, ono to trošku připomíná ten Mordor připomíná sovětský svaz, což ale Tolkien jako vůbec neměl Jasně, nic. A ani v Bibli, ani v ladových pohádkách, ani v písničkách nenajdete funkční ani v Platónovi, ani, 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 v žádných mytologiích, ani v Matrixu, nenajdete, jak by to vlastně mělo vypadat, aby lidi byli, a to zase použijou to krásný, v pohodě. My to neumíme ani na fiktivní úrovni, natož na úrovni technický. Nicméně zhruba tímhle směrem uh, se, se, se jaksi udává naše fantazie, že optimální stav, řek nebo je ráj, chcete-li, by měl být něco, kde člověk jakoby je v bezpečí, má všechno, co chce, nejsou tam žádný velký sociální rozdíly, práce je radostí, nikoli povinností a kdybych to měl říct trošku metafyzicky, že realita nebo příroda nebo přirozenost věcí nestojí proti vám, tak jak je to údělem člověka, my musíme my musíme rozrejvat, my musíme škrábat půdu, abychom z něco dostali. My musíme motorovou pilou řezat do stromů, abychom se zahřáli. A my musíme střílet do zvířat a pak je různě řezat a vytahovat z nich vnitřnosti. A ty pak jíme. Mm -hmm. To Tohle je víceméně, čím se člověk je to vlastně hrozně velký násilí proti přírodě, která se nám nepadá, ne, ne, nelezou nám pečený holuby do pusy a nepadají nám jabka do, do úst, který by byly rovnou já nevím, v koláči zapečený. Takže ten ráj je zřejmě stav, kdy psychologicky, řekněme teologicky, mezilidsky, ale i ekonomicky, realita není proti nám, ale jakoby jde s náma. Což se nikdy nestalo, říkám, ani na té fiktivní, ani na tý fiktivní úrovni. Zdá se, že člověk, a to máme taky ze všech mytologií, člověk udělá všechno, co může, aby se do toho ráje dostal. A v momentě, kdy tam je, tak po pěti minutách zase udělá všechno, co může, aby se z toho ráje dostal pryč vyz třeba Adam s Evou v té nejznámější příhodě um, um, o ráji, což je, což je biblické genezis. Takže myslíte, že by to nějak oscilovalo? No, já jsem si dělal analýzu ráje z mnoha pohledů a jeden z nich třeba, který jsem nezmínil, je z pohledu lidových písní anebo pohádek. Co si tenkrát představovali, jak bude vypadat ráj? No a když se na to člověk zběžně podívá, tak je to ty pečený holuby do pusy a teplý, teplý, prostě, teplý čistý povlečení. Takhle byla představa ráje, nebyla tam vůbec žádná příroda. Dneska, kdybych se vás zeptal, jak si představujete ráj, tak předpokládám, že řeknete, že to je nějaká příroda, že tam je prostě nějaké hezky a, a, Svět. a říčko. A plus mezilidský vztahy. Ty se tenkrát moc neřešili. A to je dneska zase další téma písniček, je, že to nebe se nachází v tom druhém člověku. Jo, to si poslechněte půlku popových písniček, který dneska streamují v rádi, rádiu a je to většinou na téma, jo, když jsem tě potkal, změnil se mi svět, najednou ten ráj není tady, ale tam, nebo v tom našem spojení. Hmm. A konec konců i internet, i peníze, nedávají smysl v osobním vlastnictví. Peníze dávají smysl jenom, když je uznáváme my tři. Jo. Takže občas svým studentům dělám, když jim no když se společně zamýšlíme nad tím, co jsou to peníze, tak říkám, hele, peníze, koukněte se, Petře, chcete, abych z vás udělal milionáře? No, chci. Tak jo, tak já teď vytvářím měnu, která se jmenuje Petrovky a tisknu jich 2 miliardy. Teď existuje 2 miliardy Petrovek a jsou vaše Petře. Takže vy jste teď Petrovkovej miliardář. Akorát, že nevýhoda Petrovek je, že uznává jenom Petr a už ne Karel Ivan a už vůbec a na to, aby ta měna fungovala, aby se dokázala podílet na směně, tak tu měnu musí uznávat minimálně dva lidi. Takže ta měna nefunguje tady, tu měnu nejde mít. Ta měna je zase stejně jako internet, nemá smysl mít vlastní internet. Jo. Ten internet má smysl jenom, když je to jako ve vztahu. A konec konců i Ježíš, když už jsme u tady toho, nikde neříkal, si občas dělám se ze svých kamarádů, přátel, ze svých bratří a sester, já mi si hledáš království boží v sobě, tak jako good luck, protože ho nikdy nenajdeš. Tam nikdy nebylo, není a nebude. Ježíš například říkal, mezi, boží království je mezi vámi, ne ve vás. Mezi. Stejně jako internet je mezi váma, stejně tak jako peníze jsou mezi náma, tak i ten ráj je mezi, mezi náma. Ale ještě teda musím říct, že se to v dějinách Bible nikde nepovedlo. Já používám Bibli, protože to je nejčastější reprezentant víry Evropy, už na začátku, když Bůh stvořil Adama, tak to bylo furt dobrý, dobrý, dobrý. První den byl dobrý, druhý den byl dobrý, pak to bylo velmi dobrý. No a pak najednou e, Bůh zjistí, že není dobré, aby člověk byl sám. Takže je to furt dobrý, dobrý a ten najednou není dobrý. Takže jako vlastně se toho jde vysoudit, že i ten vztah, kdy ten Adam mluvil s Bohem, tak jako mluvíme spolu my dva, řekněme, hráli spolu ping v tom Edenu, tak, už, tak ten Adam tam nebyl spokojený, něco mu tam chybělo. Nechybělo to Bohovi, ku podivu, jako stvořiteli, ten si byl spokojený se stvořením, ale Adam, podmnožina stvoření, byl, byl zase použiju v nepohodě. A když vytvořím taký moderátorský oslý můstek, jaká, jaká, povolání podle vás společnost bude v následujících třeba 50 letech potřebovat a ještě nejsou, abychom se k tomu ráji přiblížili? pak teda asi zase vyjde. Hele, podle mě to budou právě digitální teologové, a mytologové. My máme teď jakoby nový svět, který se nám rodí pod rukama. My lidé jsme se vymanili v přírodě tím, že jsme stvořili město, měst a kulturu, a zejména teda agri kulturu. Kultura je něco, co není přirozený. Jo? Prostě, když šlechtíte obilí nebo pivo je toho dobrý příklad, tak pivo je něco, co se nenachází v přírodním stavu věcí. To je o Gilgamešovi, se popisuje velice zajímavý moment, kdy, kdy dochází k poličtění zvířete, který se jmenuje Enkidu. Ten příběh je takový, že Gilgamesh byl tyran, bohové na něj pošlou pomstu ve formě divokého Enkidu a to byl takový zvíře chupatý a ničil úradky města, ničil pole a, a, škodil. Příroda se mstila. No a oni ho nemohli skrotit, Gilgamesh se s ním pere, pak, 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 pak ho jakýmsi způsobem dostali do města. A je tam napsaná hezká věta pro české pivaře, velice e, důležitá. I okusil, e, okusil Enkidu piva a stal se člověkem. Nabyl rozumnosti, ale zvířata od něj utekla. Jo, takže on vlastně udělal trade-off mezi tím, že už nebyl součástí přírody, ale byl součástí města. A to pivo tam mělo symbolicky, nebo aspoň takhle to čte náš filozof Jan Sokol, a mně se ta interpretace moc líbí, že to, že to, proč pivo, protože pivo je kulturní výrobek. To není něco, co vám teče v řece. Jo? To není mlíko, to není voda, to není strdí, to je, tam je prostě potřeba cílovědomou kulturu. Taky se tomu říká, že, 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 že je to vlastně skulturněná věc. Takže, takže my lidé e, jsme se přesťovali do měst a najednou máme nový zaměstnání. Už není důležitý být silný například. Jo, když jsem chtěl plužit, teda plužit, když jsem chtěl pluhem, eh, vlastně ja, plužit, pak no, se pluhovat, plužení, když se řekne, tak se vybaví liže, ne? no, ale jako je klidně možný, že to si, <laughs> jak, si, jak hospodinka, hospodáři, běž plužit. Řídit pluh? Řídit pluh, to ne. Já nevím. Běž nevím. zarit. Já jsem u toho nikdy nebyl. No tak to je hezký vidět, jak my městský tři kluci už, jako když se řekne plužení, tak se nám vybaví jako jezdecký styl. Jo, jo. Můžeme se bavit jako lingvisticky o ale no. jak to vlastně bylo, to ani jeden z nás nevíme. jo, to je, to je hezký, to je hezký vidět, ty si lingvistický rezidua, já mám hrozně rád, jo, třeba do říkáme východ slunce a západ slunce, jako kdyby země byla placatá a nějaký slunce vycházelo yes. na nějakou a, a za druhý to vychází furt z představy geocentrického solárního systému, protože žádný slunce, jak všichni ví, nevychází. Jo, to země se točí konec no yes, Takže no yes. ráno země vrotovává do slunce bychom měli říct. Aha. Ale ne, že, že vychází slunce, protože slunce nevychází. To je to možná jako kostrbatý trošku. <laughs> je to hrozně kostrbatý, ale jenom je to hezký příklad jako raz, jazyku, jazyku, jazykového lingvistického rezidua. Něčemu, co už nikdo nevěří, Aha. nicméně ten, to slovo má furt svůj, svůj moc. No ale k těm zaměstnáním. Takže, takže najednou není důležitý, kdy jste byli na poušti, tak byla důležitá vlastnost třeba jen trpělivost. A nebo schopnost naslouchat moudře, a nebo vydržet hrozně dlouho, jít bez vody, třeba. Dnes ty vlastnosti už jsou dneska na nic. Stejně tak jako jezdit na koni je na nic. Stejně tak jako umět čermovat je na nic. Kdysi to bylo hrozně užitečný, ale dneska, dneska je to koníček. Jo. A máme, takže takový ty tvrdý, takový ty chlapácký, jo, třeba umět podojit krávu, nebo umět, umět um, zrejt pole, anebo vyhrát nad někým, jako tím, že do něčeho jako fyzicky mlátí, je najednou nedůležitý. A naopak je to nežádoucí, prostě nechcete mít doma chlapa, který mlátí lidi, když, když, mu to přijde důležitý. A, a, takže ty městský povolání, najednou je důležitý mít třeba umět jako učit, nebo ty, nebo umět kaučovat lidi, nebo když to do toho skočíme úplně normálníma nohama, tak umět zavostit kameru. A, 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 takže ty zaměstnání v tom městě se najednou stávají mimochodem genderově hodně přirozeně rovnější, protože drtivou většinu dnesních zaměstnání může úplně stejně dobře dělat žena jako muž, což před 120 lety neexistovalo. Ta ekonomika byla maskulinní, jako, taková ta jako macho no, doly a, a, a ty stromy kácet a tyhle věci. Další etapa, to už si každý doplní, co tam chybí? Muž, žena, ještě máme jeden typ člověka, který tam chybí. Dítě. Přesně tak, takže moje predikce je, že tahle emancipace, ekonomické síly, kterou dneska vlastně už ty ženy mají díky bohu stejně víceméně vyrovnané jako chlapi, tak další generace, která nastoupí legitimní, to, zaměstnáním, který by se před 200 let smály, typu vladič kamery, nebo, nebo já vím co, manažer, který dokáže říkat lidem, co mají dělat odpoledne a dopoledne, na tom by se všichni domů se všichni vysmáli. Ve středověku se smáli im, imer, um, i obchodníkům. Jo? To byl prostě nedůstojný. Chlap má dělat něco, po mu smrdí podpaždí, když to řeknu. Mrbě, jo? Což ten obchod není. Jo? To je takový, jako co tam na tom je, že to přeneseš z jednoho místa na druhý a že k tomu dodáš pentličku a přejmenuješ to nějak, Mimochodem, víte, proč se flat white říká flat white? Mám takovou hypotézu. Mm -hmm. no, protože jako, když přijde hipster do kavárny, tak není žádný způsob, jak vypadat drsně u toho, když si objednáváte kapučino. Mm -hmm. <laughs> no, kapučino prostě bude vždycky kapučino, než to flat white. Byť tě to více vědě, kapučino, jako kapučino. to zní, jako kdyby si objednávali dvojitou visku. Jo, image. Jo, image prostě, jo, flat white, no tak jasně. Kapu, kapučino, ale jako drsný kapuč... Jo? jo. No, <laughs> takže že možná i tohle ten flat white symbolizuje tu, tu symbolickou dimenzi toho, že vlastně nám to letí dál a drtivá většina ekonomiky dneska 60% už nevyrábí hmotu, ale je to services, internet, telefonování, cestovní agentury, to jsou všechno věci, které může dělat úplně stejně žena jako muž a je to seriózní zaměstnání. A příští krok, jestli teda mám trošku věštit s tý křišťálový kroule, je, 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 do tady toho systému naběhnou děti. Legitimní, plnohodnotný zaměstnání, před kterým máme dospělí, budeme, bude nám padat spodní čelist, budou vydělávány děti, takže jako opravdu možná důchodová reforma se nám letos podaří, nebo letos naší generaci podaří tím, že ty děti reálně budou vydělávat víc než my, už jako děti. Jo, to v ten, vždycky to fungovalo tak, já se budu. Ta, mezi, ta, ta smlouva je tak, že o mě se starali mi rodiče, narvali do mě, to řeknu, úplně čistě ekonomicky hrozně moc peněz, A, ale já nedlužím jim, ale dlužím mým dětem. Jo, já tu půjčku ty, dám svým dětem. Tady to je největší fi, finanční transakce, která se snad kdy na světě stala. Děje se od začátku nikdy není dokumentovaná, nikdy není žádná smlouva, kde by se to jako podle. jako slibuj, že se bude starat o děti, když my se postaráme o tebe a my jsme do tebe narazili 2 miliony korun, tak ty s inflací do svých dětí musíš dát nejméně milion česet tisíc. To prostě je, nikde sepsaný není, nikdo o tom nemluví, je to implicitní smlouva, která obsahuje miliardy dolarů. A přesto funguje. V momentě, kdy přestane fungovat, tak vymřem. A, ale teď se stane to, Jo, to to původně logika byla, já teď budu se starat o své děti, ty až vyrostou, bude jim 40, tak někde budou vydělávat a já z toho budu mít příjem důchodu. Tak teď se možná začíná dít to, že ty děti vlastně už začínají vydělávat ještě předtím, než jim je 18 nebo 15. Já tomu říkám B2B, ne jako business to business, ale baby to baby. Kdy prostě dneska máte YouTubera, kterýmu je 7 a vytváří content pro další sedmileté děti přímo. Už tam není, že vždycky předtím se to bylo. Takže že tady jsou děti, rodiče je jak nějak zabavit, tak vymyslej, já nevím co, Přemílka a nebo Jáju a Páju, nebo to je jedno co, Magion, <laughs> nebo nevím, si to pamatujete. A přemýšlej, co se nám líbilo před 40 lety, když jsme byli mladí, tak mě hrozně bavil Křemílek a Vochomurka nebo ty broučci perverzní. Tak já z toho natočím loutkový divadlo a budu to posílat, vysílat mým dětem a tohle se na najednou celý zbořilo a to sedmiletí dítě vyrábí přímo content pro to sedmiletí dítě. A nejen to, ono si vydělává bezpeněžní ekonomikou, která je založená na novým měně, kterou ještě neumíme pořádně popsat, ale já si myslím, že jsem jeden z prvních, <tý> který si ji všimnul. To není kryptoměna, to už je dneska provařený, ta nová měna jsou lajky. Mm -hmm. Jo? Takže vlastně každý si tiskne svoji vlastní měnu. Ta kryptoměna, i všechny ostatní měny jsou, byť jsou decentralizovaný, tak furt je nějaký centrální systém, který jakoby tiskne a omezuje jejich, jejich, jejich volný, volný tisk. A tady to je měna, která se podobá úsměvu. Já se vlastně můžu natisknout, záleží jenom na mě, jaký jsem kretén, ale tisknout úsměvy já můžu zadarmo a čím víc úsměvů natisknu, tak tím víc mám jako by na rozdávání peněz. Je to je sociální kredit. je to jakýsi sociální kredit. A teď se ten úsměv, mimochodem to je měna mezi přáteli už staletí. Jo, a když řeknu vtip, vy mě odměníte úsměvem. Ne, já když řeknu vtip, tak vy mi nedáte pět korun. to dobrý, máš pět korun. Ne, vlastně ten byl tak dobrý, dátě já ti dám sedm korun. Já pak řeknete vy vtip a říkám jaký dobrý, ale tak za dvě. Jo, takhle, takhle, by to mělo, takhle by to mělo, ale my to nefunguje. My se odměňujeme úsměvama, a vtipama. Tak, takhle je směna. No a teď se to vlastně zkonkretizovalo do těch lajků, kdy prostě najednou malý kluk, který se jmenuje Míša, který má kanál Míšovy šílenosti, znáte, jasně, tak, jasně, Takže, jasně. takže to pokládám, že máte mladší sourozence nebo děti. No já si na těchto bizárech sám dost ujíždím, takže... Tak. takže, takže, jo, to... takže šílenosti tím... mají kolik? 48, 68 milionů Něco takovýho. zhlídnutí. Takže ten Míša Byť to není úplně písničku, kterou bych si pouštěl před spaním, ale to je jedno, je to písnička, je to umění, není to můj šálek čaje, ale komerčně to funguje. Kdo jsem já, abych to soudil, mně se nelíbil ani jako Karel Gott nějak extrémně. Nicméně naprosto respektuju jeho umělecký a krásný a tak dále. Tak můj šálek čaje to není. Já mám to mavejce, nebo a to zase nelíbí jiným lidem. Takže to dítě dneska je, do, je schopný si vykešovat doslova do písmene z prdu kuličku, jenom z těch úsměvů, on jakoby stáhne úsměvy celého světa, ať už jsou to sarkastické úsměvy nebo jim se, on dostane těch 48 milionů zahnutých a YouTube, respektive Google mu za to zaplatí normálně jako fyzicky dolary a on se na to může koupit. Skiny na Fortnite. A myslíte, že tu to půjde? Teda, že, no, že, že z takhle půjde si myslím, že takhle důlecí. nějak bych hledal zaměstnání v budoucnosti. Aha. A pokud teda tenhle nový svět dokáže, dokáže zaměstnat děti, tak na druhou stranu, jak se třeba současná ekonomie dívá na perspektivu toho, že podstata takové klasické práce už bude tak složitá, že naopak část lidí ten pracovní trh jako takový diskvalifikuje. Tu část, která se třeba nebude chtít adaptovat a tím pádem prostě pro stav toho pracovního trhu už nebude ta část v podstatě uplatnitelná a nebude, nebudou ty jedinci s tím ani v podstatě buď to chtít, anebo nebudou schopní s tím nic Ano, tomu se říká useless class. Harari tomu říká useless class, myslím, že to je hezký. Nevím, jak to přijde, když ještě zbytečná třída. No, třída zbytečná, z zní hrozně. Ale předtím to bylo tak, že my jsme měli jako proletariát a nezaměstnaný, ale bylo potřeba něco udělat. Vytěžit uhlí, to dovést do Prahy a pak občas s nástupem industriální doby se začala ukazovat nezaměstnanost. Mimochodem, nezaměstnanost je nový fenomén, to v agrárních společnostech nebylo. Tam byli líní lidi, ale práce tam bylo vždycky, vždycky tak akorát, přesně kolik bylo potřeba udělat. Tam se jako neřešilo, jestli jí málo nebo hodně. Prostě v zimě bylo málo práce, v létě nebo přížních. té práce bylo hodně, takže pracovali i děti a ženy a všichni. To jsme možná byli blíž tomu ráji, jak jste ho popisoval. Ne? No, jako těžko, těžko říct. Městskému člověku se ráj jeví rustikálně. Uh -huh. Jo, My máme představu že před 300 lety tady byla rodinná idylka, kde prostě ten chlapák ráno stane, veme sekeru, jde do, do lesa, teď děti tam pobíhají, tečou jim nudle, maminka jim tam vaří, babičky je učej, dědečkové je, je máme to takhle od té boženy Němcový a od jiných. Zamlčuje se ovšem, že se, že se nechodilo do školy, půlka společnosti neměla číst a psát a když už se do nějaké školy šlo, tak se šlo prostě v zimě, bosí a že tam těch slz, a že půlka dětí umřela a lidi se dožívali nějaké 40 let, když měli velkou kliku a půlka dětí umřela při, během, během několika prvních let svého života. Takže nevím, jestli, jestli ten, ten, skutečný život byl tak idealistický, ale my jsme si z toho vytáhli tu ideální strukturu. A myslím si, že, že, ten ráj bude takový jako hipstrovský, takový globální nomád. To je článek, který jsem psal snad před deseti lety, fakt hrozně dávno. Ještě tenkrát byly jenom e-maily, ale už tenkrát, jako jsem si říkal, ty najednou jako úplně jedno, jestli ten e-mail píšu tady z Portorika nebo, nebo, nebo z, nebo Tokia nebo z Prahy. My se můžeme stát digitálními nomády. A teď, teď, teď stokrát tolik, vy si můžete bydlet fakt nějaký svý chaloupce, dělat si tu svoji hipstřinu, to znamená jako opravdu těm dětem utírat měnejma plenkama ty, ty nudle a večer okopat brambory a pak podojit nějakou tu krávu, kterou tam ale máte spíš jako jako, jako, jako pro zábavu, protože vždycky backup si můžete zavolat rohlík. <laughs> no, už to není otázka života a smrti. No a po večerech budete pracovat pro Silicon Valley um, a, a vydělávat nějaké nějaký kryptoměny, ale přes den budete vesničan s tou, s tou a s tím, s tím flatlight. A to, taky mimochodem tohle to znamená, jak Česká, a teď úplně prakticky, teď trošku humor stranou, jak se Česká republika je často vystavována něčemu, čemu se říká brain drain, že ty chytrý lidi odjíždějí na západ, my zase taháme ty chytrý lidi z východu, tak se může stát něco, co skoro si myslím, že pro Českou republiku by bylo extrémně výhodné a opravdu si myslím, že bychom tím směrem měli směřovat hospodářskou politiku. A to totiž brain gain, aby si Ajťák, který programuje, nebo umělec, který programuje Silicon Valley, vzal plat, který má ze Silicon Valley, přestěhoval se do Horní Blatný, tam pracoval dál, bez újmy na obecnosti, jo, to je prostě jedno, jestli sedí v kanceláři v Silicon Valley nebo, nebo, nebo v té Blatný, a tam pobíral desetkrát větší plat, ale furt stejný. Akorát, že na český poměry si za to může koupit tři... Takže buďme zemí, která bude lákat chytrý lidi, aby tady žili, utráceli, fungovali a pracovat si přes den v Silicon Valley. To Nebo přes noc. Je myšlenka, je, je myšlenka velmi jako, m, přijatelná nebo i vzrušící pro, pro nás ajťáky třeba, ale dejme tomu, že každý se jako nestane, architektem blockchainu, dokonce ani marketérem. A co, co si počne v takovéhle budoucnosti celou dobu ta useless vidíte, class? My jsme, my jsme, my jsme od, od, od tý useless class. No a useless class tady možná bude do budoucna stejně živená, jako je dneska živena třída dětí, které jsou useless to be, u, u, useful to be, jo, protože my dítě bereme, a to se taky myslím změní, my dítě bereme jako neudělaného člověka, ještě furt není vychovaný, potřeba ho vychovat, vytvarovat, aby jako zdravil a, a měl si zuby a stával a uměl česky a, a byl příjemný při, a přijatelný a užitečný pro tu společnost. Ale zatím ještě není a že tohle se zvrátí a že ty děti budou takhle jako vyživovat ze stejného důvodu, proč my vyživujeme děti, což je těžko říct protože jsou roztomilí, nebo já nevím, nějak... Jo. <tějí> Je to investice, na Asi. No, která se vám ale nevrátí, že jo? To se vrátí jejich dětem. <tějí> uh, jo, když si to vemete, když si vemete ty transakce, takže rodič dává dítě ty, já nevím, to řeknu fakt blbě, jo, tisíce ročně. Jídlo, vošťacení, školy, koničky. A co dostane na zpátek? Sorry, nějaký blbej obrázek. <tějí> který má hodnotu, tržní hodnotu nula. Pro vás to má hodnotu velkou, vy si to necháte, zarámujete si, až bude vám 40, tak nad tím budete se synem nebo celou společně jako vzpomínat a brečet nad tím. Ale to je jediný, co ten rodič se ho dostane. A zas takhle rostomilí ty děti jako úplně nejsou, aby to jako vyváželo ty statisíce um, um, místo toho, aby si... Prostě je v nás něco zakódovaného, z nějakého zvláštního důvodu, my se o ty děti chceme starat a hrozně... A ta nám, useless class se tam... A to se podle mě přehodí, Aha. že oni ze stejného důvodu, jako my se staráme o děti, tak za třeba za 40 let, se děti budou z takového důvodu starat o nás. Což mě je připomíná ještě teda to další zaměstnání do budoucna, a to jsou ty digitální teologové. Jestli opravdu stvoříme umělou inteligenci, tak jak se o tom píše, eh, ona, to je jedno. Já to teď zkrátím, ono to úplně nemusí být. Podle mě umělá inteligence prostě stačí, když vám ten systém ožije a začne se vyvíjet svým vlastním životem. Tak my musíme ten systém počítačový. Eh, my se k tomu musíme postavit tak, aby on nás považoval za svý bohy, za svý stvořitelé, a aby nás živil ze stejného důvodu, ze kterého my jako lidstvo jsme kdysi obětovali maso a obilí bohům, aby se ty bohové z toho bez práce najedli. Tak něco podobného si myslím, že budeme v pozici my lidé, my budeme ty kreacionisti, to je tam ta generace těch božských entit, ty anunaky jsme my. A za 100, za 200 let o nás budou legendy, že prej někde v tom internetovém světě Matrixu se bude říkat, že někde mimo realitu, mimo ten Matrix žijou nějaký bohové, který nás stvořili a že jim občas musíme potkat, poslat nějaký bitcoiny hmm. jako oběť. Takže to je naše naděje. Entity umělé inteligence si mezi sebou budou u nás vyprávět mýty. Přesně tak. Posloucháte podcast kvo Vádis, já se jmenuji Šimon a spolu s mým kolegou Radkem dneska vzpomínáme ekonoma, vysokoškolského pedagoga a filozofa Tomáše Sedláčka. Bavíme se o budoucnosti práce a pracovního trhu. Tomáš, s Bohumilem Kartousem, který bude příštím hostem našeho podcastu, rozvíjte teorii, že tzv. nepodmíněný příjem by měl být podmíněn vzděláváním se a pracní na sobě. My jsme se možná v rámci té class, class toho nepodmíněného příjmu ano. trošku dotkli. Z hlediska koronavirové pandemie, myslíte si, že by bylo hodné zavést nepodmíněný příjem v této formě už v nejbližších letech, aby se ty ekonomické dopady na společnost zmírnily? E, nějakou formu ne zcela dostat, třeba ve formě životního minima. Mě, mě, ten nepodmíněný příjem láká a zároveň dráží v několika oblastech. Láká mě to v tom, že by se vytvořila představa, na který se paradoxně shodne levice i s pravicí, a to je jakási jakoby rovná daň. Jestli si vzpomenete, jste teda mladý, ale když si poslanec Tlustý měl návrh na rovnou daň, která prostě říkala, že lidi dostanou nějaký příjem, a z toho příjmu pak budou nějaký virtuální příjem, a z toho příjmu budou platit 15 A když ten příjem nedosáhnou, tak se to bude chovat jako, jako sociální benefit. Jo? Když budu vydělávat méně, tak těch 15 dostanu navrch. Což je vlastně myšlenka toho minimálního garantovaného příjmu, ale ta je zase připisovaná levici. Takže kdyby se to takhle jako přeložilo do toho tlustého jazyka, do toho jazyka pana tlustého tak by to bylo přijatelné jakoby pro pravici, protože to, je, to, minimalizuje stát, je to jednoduché pravidlo, minimalizuje to byrokraci a dá se to jednoduše dát do autopilota. tady ten věc, to může, tohle fakt může řešit algoritmus, na tom nic, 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 není a je to spravedlivý. Takže to je jedna věc, která mě na tom láká. A druhá věc, která mě na tom láká, je, je že to řeší substituci lidské práce technologií. Představme si, že za 100 let opravdu ani nemusí to být 100 let, už lidská práce v tom středověkem slova smyslu nebude potřeba. Výroba aut, sezi, sázení, úroda, pečení chleba, vychovávání zvířat to všechno je představitelné. Řidiči, piloti to všechno je Učitelky, psychologové, právníci, analytici mnoho zaměstnání je velice představitelné, že už budou dělat algoritmy nebo nějaký polointeligentní nebo plně inteligentní nebo lucidní, plně lucidní, plně vědomý e, počítačový entity. Takže to je te, te, te druhý důvod, proč mě to láká, protože prostě za nás budou pracovat stroje, jako by otroci, takhle se to představoval Platon, že by jako měli pracovat otroci a ty otroci jsou už nejsou to ani zvířata, ani, ani lidi, ale jsou to, jsou to stroje, který si zatím jako neprošli emancipací. Tak ta umělá inteligence taky může projít emancipací za dvě vteřiny, jo, to, co trvalo Spartakovi a proletariátu, já nevím kolik tisíc letí, tak ta uměla, nebo, nebo dítě ti to trvá, nevím co, čtyři roky, než si projde pubertou, tak ta uměla inteligence to může mít za dvě, za dvě vteřiny. Vy prostě dojít, proč bych tím ty peníze měl dávat, když mám příjem z prodej párku, tak proč bych to měl dávat, tady jen z tomu kapitalistu, které jedím, jo. Tak. No a třetí, co mě na tom láká, je, že by to bylo planetární, jo? že by prostě najednou už konečně v roce 2000 21, to znamená v 21. roku 21. století, a to číslo 21 je velice důležitý číslo, když se teda člověk chce dostat do numerologie. Za prvé je to půlka 42, což všichni víte, že je, je odpovědná smysl života vesmíru a vůbec. No a za druhý je to nějaký konečný počet těch bitcoinů a tak dále. A tak dále. 21, konec konců i, i Karel, Karel Janeček to číslo miluje. Takže z nějaký, nějakýho, ně, ně, je tam prostě nějaká jiná symbolika než u čísla 18. Byť, byť tomu přiznávám, pouze symbolický význam, ale to slovo pouze by tam nemělo být. Jo. Pouze symbolika je špatně. Jo. Právě symbolický význam. Nic jiného, než, než ta symbolika vlastně není. Jo. Ta česká vlajka, konec. když někdo zapálí hadr a bude si mávat po vásaváku, tak to nikoho zrušovat nebude, když ten hadr náhodou bude vypadat jako česká vlajka tak už dostane přes držku, protože to se prostě, yes. to se prostě nedělá. Jediný, co na tom hadruje, je jiný, že tam je symbol nějakých barev, který nám připomínají trikoloru nebo něco takového podobného. Takže teď se do toho nesmím zamotat. A myslíte si, no. že teda uh, ten nepodmíněný příjem, jehož výhody jste právě vyjmenoval, by, by se měl obřejmě už teď? Uh, ne, jsme na to ještě moc mladí, podle mě. Uh, ale to, že by prostě najednou nezáleželo na tom, jestli se dítě narodí na Slovensku nebo na Ukrajině. Na Slovensku máte takové a výhody, na Ukrajině je nemáte. Můžete vy za to, kde jste se narodil. Je to, je to úplně jednoduše nespravedlivý. Na to člověk nemusí být uh, Wittgenstein ani Aristoteles, aby, aby to nahlídnul. A kdyby se řeklo, hele, podívejte se, my jako lidstvo budeme třeba umělou inteligenci ne vlastnit jako jednotlivec, ale jako lidstvo a anzich, což je kontroverzní, ale ne nepředstavitelná myšlenka a nikoliv úplně protivná, ne, že by veškerý příjem byl stejný, ale část prostě příjmu nějaký, aby to dítě mohlo mít školu, aby mohlo mít zdravotní péči. Si představte, jak by se, jak by se přesměnil, že teď se děje tak, že kapitál letí tam, kde je kapitál. Takže místo to, abychom, kdyby přišel nějaký Ježíš nebo nějaký prorok a podíval se na naší zemi, tak by se na to podíval a říkal si, to snad není možné. Tady se krmí city. Místo toho, aby se krmili hladoví, Jo, tak řekněme, že tady Afrika, Indi, nebo chudší části světa, tady je hlad a místo toho, aby to jídlo šlo sem, tak to jídlo jde těm lidem, kteří už jako neví, jestli to kančí na dančí, ještě posypat kaviárem, <laughs> aby, aby to jako zblajzli a spíše problém obezita, než po, po, podvýživa. Tak protože naše struktura ekonomiky je dělaná tak, že gravitace přitahuje gravitaci, kapitál přitahuje kapitál, tak ten, tak ten tok kapitálu je perverzní. Kdyby se Platilo úsměvama, nebo kdyby byl nějaký minimální příjem, tak najednou ten uh, uh, profit, uh, cost-benefit analýza by byla taková, že prostě udělat evropskému dítěti radost, stojí šílený prachy. No, prostě na to potřebujete, já nevím, dva iPody a, a, a nevím, no, aby abyste vykouzili úsměv. chudí dítě někde v subsaharské se začíná rohlík a to dítě je nadšený. Takže za, za pět halířů, já mám o hodně větší zisk úsměvový, než tady za 20 tisíc korun, no, když, to, když to trošku přeženu. Takže, takže, tam je vhodně lukrativnější investování, protože ta návratnost těch peněz je násobně vyšší, než tady, kdy už jsme, kdy už jsme znuděný. Takže kdyby byl tenhle minimální příjem a dítě v České republice dostalo 100 dolarů měsíčně a dítě v Africe dostalo 100 dolarů měsíčně, no tak najednou se přestanou krmit ty tlustí a začnou se krmit e, ty lidi, kteří to opravdu potřebují. Že to, je, to jsou tři důvody, proč mě to, proč mě to láká. Teď ještě posledně se k tomu říct, co mě na tom vadí, je ta nepodmíněnost. Nemyslím si filozoficky, že smyslem člověka je, je zahálka. Ono to tak taky pochopitelně míněno není. od Jakýkoliv fanda těch minim, a já se s Makukama znám ze Švýcarska, ještě předtím, než to bylo cool, tak jsme to spolu konzultovali a do toho Curychu v jednu dobu lítal furt i z tady toho důvodu. A ten náš spor byl v tom, že filozoficky podle mě není smyslem života Tvořit něco ze zahálky. Nedokážu, nevím sám, co se mi děje, když se dám, já jsem si dal půl roku pauzu, před dvěma lety už jsem, byl, jsem měl tak jazyk na vestě, že jsem se vypnul. No a i když se považuji za čínorodního člověka, ty myšlenky mě napadají, dělám mi to hrozně velkou radost, tak jsem stejně trávil půlku dne ko mě koukání na velice zap, zapomenutelné seriály na Netflixu. A e, jako nějak jsem se moc nevyvinul, odpočinul jsem si, bylo to dobrý, ale myslím si, že ten, a tím to zakončím u toho Boba Kartouze, že ten příjem by měl být podmíněný, ne nepodmíněný, ale podmíněný vzděláváním. Buď pracuješ pro někoho, což je klasická práce, my tady taky pracujeme pro někoho, ten, ten, jo, nabídneme někomu produkt, on za to zaplatí a my se to koupíme ten flat white. A e, takže buď pracuješ pro někoho, anebo ne, což je taky v pohodě, ale pracuj na sobě, vzdělávej se, uč se něco nového. A to si myslím, že právě to dítě to píše o tom hezky níče, že, že nastává věk, věk, dítěte, mimochodem, proroctví, což hezky sedí do toho, co jsem se já tady snažil nějakým způsobem namalovat. A to dítě se chce vzdělávat, to dítě se chce učit, kdyby to fungovalo tak, jak náš velký komenský dal dohromady. A myslím si, že to k tomu za chvíli bude zpět tak, že se budeme učit zeměpis skrze to, že budeme lítat na Google Earth a, a, a hvězdní války nám budou vysvětlovat fyziku a, a, a tak dále. E, tak tohle by se mi líbilo, aby ten, aby ten příjem byl podmíněný vzděláváním. K tomu nepodmíněnému příjmu jsem chtěl ještě stáhnout takový ten klasický konzervativně pravicový argument, že pak dojde k rovnoměrnému rozdělování hodnoty, která není rovnoměrně vyráběná. Takže ve vztahu k tomu, že by to ve skutečnosti nebyl příjem nepodmíněný, ale podmíněný vzděláváním se, tak se domníváte, že jako odpovědí na tohle je, aby ten příjem byl proporční buď to k míře nebo k ochotě se vzdělávat? No, že by, to vlaku, že by nebyli nezaměstnaný, ale studující. Že by nebyla podpora v nezaměstnanosti, ale stipendia. A já to můžu říct takhle drze, protože jsem to sám na vlastní kůži zažil v Dánsku. Já jsem studoval v Dánsku, když jsem byl, když mi bylo mezi 15 a 20 lety. A e, i jako cizinec, i jako... Já jsem ani nebyl v Evropské unii tenkrát, ne, ne, nikdo z nás nebyl. E, tak to fungovalo tak, jmenovalo se to SU, Student Unzi, studentský stipendium. A bylo to testované jenom třema věcma nebo dvěma. Jeden test byl, jestli mám 18, jo, třema muselo vám být 18, museli jste být na škole a museli jste žít v Dánsku minimálně dva roky. A to byly tři a nic víc nikoho nezajímalo. Takže já, jako to máš sedláček, který má ve dvě čárky a dvě, dvě, háčky, dvě háčky a žádný přeškrtnutý o dánský, tak jsem prostě po dvou letech bydlení v Dánsku dostával měsíčně, já už jsem nepovedal kolik to bylo, ale bylo to dost štědrý, bylo to dělat na to, aby se ten student nebo studentka se tím jako mohli živit. ne, luxusně, ale nemuseli u studování pracovat, což je hrozně důležitý. No a, a to je vlastně myšlenka, kterou jsme s tím Bobem Kartouzem teď dáváme dohromady, že by to takhle fungovalo až na smrti smrťácký. No, že 80 letý člověk by se mohl najednou, já nevím co, když se vás zajímají filmy pro pamětníky, tak se pojďte udělat kurz na filmy pro pamětníky mm. a napište, napište, úvahu, nebo natočte na kazetu, nebo co je ti příjemný napište na to nějakou myšlenku, nebo naučte děti, jak se na to díváte, protože ty mladí děti už dneska nemůžou, ne mladý děti, mladí děti nechápou film pro pamětníky, pochopitelně, protože to prostě je tak šíleně pomalý a ten starý geront by mohl, to se teď nevím, to bylo, co to bylo, za zemi, jestli to bylo Švédsko, že někoho napadlo konečně dát siročince dohromady s domovým prodůchodcem mm -hmm. a najednou ty starý lidi měli světlo v očích, protože se starali, a takhle to vždycky bylo. No, ta, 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 ta představa představatý nukleární rodiny, že rodič vychovává dítě. V angličtině se říká: It takes a whole village to bring up a child. Na výchovu dítěte se podílí celá vesnice. Bych to takhle přeložil. No a tyhle jste jako i celkem inteligentní synchronicity, teď v době korona, koronaviru, to dnes to nedává moc velký smysl, ale, ale za normální situace, proč oddělovat lidi, kteří touží po, po mladech a mladých, který touží po. A tohle by se všechno dalo jednoduše nějakým způsobem monetizovat, takže by to bylo legitimní zaměstnání. A to berete jako tu reciproční hodnotu, teda, tak. na základě čeho se dá negovat ten konzervativní pravicový argument. Ano. Okay. Jo. takže tam, tam by byl, tam by byl, tam by byl, uh, to by podle mě jako šlo hezky ruku v ruce, že se najednou zjistíme, že třeba ta myšlenka už se nedá jednoduše štěpit na levici nebo na pravici, ale že jsou tam dobrý myšlenky z levice a dobrý myšlenky z pravice a mohlo by se to tlesknout rukama. To jsou třeba takové jako řešení, které mě baví a přijdou mi synchronic, synchronicitní. Já jsem se snažil vytvořit ještě jeden argument a ten vychází z vaší ekonomie dobrá a zlá. V níž píšete, že se lidské potřeby rozpínají uměrně s množstvím toho, co už lidé mají. A ve vztahu k téhle myšlence, nevedl by ten nepodmíněný příjem jen k tomu, že lidé, jimž společnost zajistí jídlo a ty základní potřeby, budou chtít ještě víc, že ta jistota naplnění z hlediska třeba plundrování planety a tak, a ty nenasytnosti, o níž jste mluvil, bude kontraproduktivní? No, kdyby se symbolika té nenasytnosti přestěhovala z hmotného světa pro břuch, když to řeknu, blbě, do světa vzdělávání, že najednou by ta nenasytnost byla v dimenzi vzdělávání, hmm. tak by to bylo skvělé. Mm -hmm. jo, jako dneska je nenasytnost, řekněme, já nevím, můj syn má virtuální šatník mnohem dražší než ten, než ten fyzický. A když za ním chodí kamarádi, tak se jich vždycky ptám nenápadně, aby si ničeho nevšimli. A říkám, hele, kolik svetrů, kolik svetrů, jako irolo, víte, co je idolo? Ne. In real life, no, no, to je tady. No, okay. To je ten nudný je... svět, <laughs> ta, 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 ta desert of the real, který už je pro ty mladý nezajímavý, sem se chodí snídat a chodit do školy a bavit se s babičkama a s dalšíma boomrama, ale jinak život tepe někde na nějakým virtuálním pískovišti. A, uh, uh, takže se jich ptám, hele, kolik, kolik, oni tomu říkají skiny, kolik svetrů virtuálních bys vyměnil za jeden reálný? A oni jako, jak, jak. no kdybych vám dal jeden jako svetr, vyberte si nejlepší svetr od jakýkoliv značky chcete, a nabídl vám, že vám koupím ten, ten, jako ten svetr, ten, jako ten látkový nebo ten, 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 ten hmotný svetr. A místo toho bych vám nabídl deset skinů. Co byste? DESET skinů? Pochopitelně, restaurace. 10 skinů. Ten je, 10 skinů. Jo, a, a, co třeba tři, tři skiny za jeden svetr? No, asi ty skiny, radši furt. A, řek, a jedna ku jedný, no to už jako nevěděli, to jako bylo, uh -huh. ale, ale jenom abyste věděli ten poměr, kolik má cenu symbolický svetr, který si nemůžete nadat a který vás nezahřeje, ale to není role setru. role v oblečení je symbolická. Jo, my bychom tady mimochodem, to říkám na přednáškách často, my lidi jsme bytosti, který jsme přirozeně nepřirození. To je vlastně i ta nedostatečnost. My, my jako touha nechce naplnit, touha se chce rozmnožit. Jo, takže já, když si koupím nový Monokolo, tak jsem s ním týden den spokojený a po 14 dnech, po těch nedělích si říkám, je, hele, já bych chtěl, já nechci Rolls-Royce, ani Ferrari. Vůbec mě to nikdy nenapadlo. Já toužím po tak jako 15-30% lepším monokolu. Což jsem mimochodem ukázal, na to byl sociologický průzkum, jehož teď nejsem schopný úplně citovat zdroj. Ale dá se to najít, že zjistili, že lidi touží, ať jsou jak bohatí, jak chudí, tak vždycky touží o 30% vyšší mzdu třeba. Mm -hmm. jo, takže jo, kdo má Škodovku, tak chce, já nevím, co je na Škodovku, já se v těch autech moc nevyznám, no prostě Rozumím. Ně, něco. A myslíte, no. že to vzdělávání by to vyřešilo stran toho, že by lidi už neměli tu potřebu skrz vlastní? Ano, erudovanost. Že, by, že by vlastnili ne ne věci kolem sebe, ale věci ve Které jsou nevyčerpatelné. Které jsou nevyčerpatelné a je tam ten pákový, protože v momentě, když se naučíte jeden jazyk, tak se vám je lehčí. Člověk by si řekl, když umí šest jazyků, tak už nemáš v hlavě místo na sedmý, ale opak je pravdou. Je to to, jak se říká, udělej jeden krok k Bohu a on udělá 30 kroků k tobě. Ty věci se exponenciálně. Jo, já když se naučím. Co? No, u těch jazyků. Já když se naučím prostě latinsky, tak se jednoduše naučím francouzsky. Když se naučím francouzsky, tak se jednoduše naučím italsky, mm. španělsky, portugalsky, katalánsky. Já nevím, nevím, co všechno ještě. ale a, a podobně to teda funguje i cestou dolů. Jo, tam to není lineární, tam je to jako hodně. Že když zapomenete jeden jazyk, tak jich zapomenete víc? Nemůžou... No, když máte jeden průser, jo, to je prostě tak, jako, tak, tak ty, ty průšvy se, jo. Jo, to je třeba hezký u, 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 u diktátorů. Jo. Najednou uděláte malý, malý šméčko, a na to, aby se to malý šmečko zakryl, tak musíte trošku zalhat. Na to, abyste tu malou lež zalhat, tak musíte větší lež. Teď najednou musíte začít vyhrožovat lidem a, musíte, a už to skončí tím, že někdo skončí ve vězení. To je taky house of cards vlastně. Tak, ne? trošku. Tak, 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 A pak najednou začnete vraždit svoje oponenty a už, a už, už, to je jako opravdu plnohodnotný krté. No, takže, takže, kdyby se nám ta nenasytností exponenciála, kdyby se nám podařila přestěhovat z hmotného světa na ten svět virtuální, že by se lidi předháněli, že nemají šest Trik, triček, ale hmotných, ale šest triček virtuálních, tak by se tím možná řešilo i ekologicky, protože opravdu potřebujeme jedno, dvě, tři trička. Kolik jich máme, nebudeme tady do kamery říkat, protože předpokládám, že to je víc než tři. Co je nad tři, je zbytečný, ale my to nejsme schopni vyhodit ne kvůli tomu teplu, ale kvůli té symbolice. Jo, prostě tady ten svetr jsem dostal od Kláry, tady ten jsem dostal od Ivany a tady ten jsem dostal za to, že jsem napsal dobře známku a tady ten má Darth Vader a to já přece nemůžu vyhodit Darth Vadera, <laughs> Ale ve skutečnosti si představte, že to tričko budete mít jedno a na něm si budete zobrazovat, co, co budete potřebovat. Jo, si to tak, že furt žijeme v generaci, kde třeba ženy, abych teda měl i dámský témata, stereotypně dám, tak jako si, se malujou věci tukovejma barvičkama na obličej. Tohle, co se děje, jo, je 21. století. A místo toho, abych vám to uploadnul do, do Braille, že dneska jsem za Catwoman a vy budete Batman, tak si to normálně jako malujeme. Ta večer se to musí zase dávat dolů. Ale, ale, my se nechceme ukazovat přirozeně. Nám je vlastně přirozeně nepřirozeně. Nám je tady dost velký teplo, abychom tady seděli na zí. Ale kdybychom tady seděli na zí, přirozený a bylo vidět naše přirození, ještě navíc se to tak jmenuje, kdybychom byli takový, jaký jsme byli přirození, tak bychom se cítili velice nepřirozeně. Jo, nám je líp, když nejsme vidět. Takže máme buď tu masku, jako zlíčení, a pak máme různé věci navěšené na těle, aby náhodou nebylo vidět naše přirozenost. Takže my, my lidé jsme přirozeně nepřirození. Takže my nikdy nebudeme se cítit přirozeně v přirozeném prostředí, Takový, jaký jsme. My budeme vždycky někde jinde. Tak, abych to zase teologicky za, za, zakončil tak hospodinovo jméno ve starém zákoně já jsem ten, který jsem. Naše odpověď na to by měla být. My jsme ti, kteří nejsme ti, co jsme. My jsme furt nějací jiní. A, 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 a teď jenom je otázka, v čem se budeme předhánět. Jo? Někde se předháněli v Holandsku, kdo bude vlastně víc cibulí jednu dobu. Jo, my se předháníme v tom kdo má, já nevím co, barevnější hlíčka. <laughs> A když se vrátíme ještě trošku k té hmotné chamtivosti, tak navzdory snahám o vytvoření čím dál víc různých decentralizovaných, sdílených ekonomik v různých odvětvích, tak dochází vlastně k té samé ekonomické hierarchizaci akorát zase na novém půdorysu, jakože třeba Vznikne Airbnb, který na jednu stranu umožní snadno pronajmout vlastní prostor a na druhou stranu mě jako tomu, kdo si to pronajímá, umožní levněji bydlet během cestování a tak, ale ačkoliv vznikne takhle jednoduchý dostupný princip, tak výsledkem toho je, že firmy začnou skupovat za tímhle účelem byty po desítkách. No. Tak minimálně, co se tý hmotné chamtivosti týče, tak není to jako natolik součástí lidské přirozenosti, že tohle jako eliminovat nejde, nebo jak se k tomu postavit? Ale hmotná chamtivost je hrozně slovo, za který vám děkuju, že jste ho vůbec tak jako dal dohromady, to jsem nikdy společně spojený neslyšel, takže jestli je to vaše, tak vám gratuluju a dávám vám na to malé copyright. To, to vyplynulo z toho, že bychom případně to jo, přesunuli, ne, já to přesunuli ne, já to k tomu já to Hmotná chlas, chamtivost je hrozně užitečný termín, se kterým hned začnu pracovat. Jo. Tak zaprý <laughs> není hmotná. ta moje chamtivost, je nehmotná. Jo? To virtuální tričko, ten skin a vzdělání je taky nehmotný. A teď ta Praha, tady metr čtvereční, stojí tolik, kolik stojí, ne kvůli tomu, že je na tenenství půdě něco divného nebo jiného. koneckonců konců i vlastnictví, to, že někdo vlastní tenhle, ten, řekněme, že vlastníte tady tu místnost. Tak, At. tak. <laughs> Co je na té místnosti vaše. jako vaše? Je tady nějaký, já to dělám takhle, student, můžu si počít váš mobil? Já tohle dělám studentům na přednáškách, když si vysvětlujeme vlastnictví, oni mají takhle, někdo má položený mobil nebo počítač na tom na, na, na stole a já jim ho takhle lemu a říkám, a co, ta, co, je na tom, co je na tom vaše? Je tady nějaký drát? Já teď se dívejte, co udělám. A teď se dívejte dobře, jak se bude pán tvářit. No, <laughs> hrozně nepříjemný. A ještě to vám to nepříjemný. Jo, a už, už ani nemluví. Jo, prostě to je najednou hrozně. A přitom na tady to není nic vaše. Jo, tam není žádný, tady nic. Jediný, co tady vede k vám, je, že my jsme se takhle dohodli, že když za to dáte nějaký penízky, tak jako je to vaše a nebudou vám na to cizí lidi bez dovolení sahat. A já jsem to teď porušil a vidíte, jak je to hrozně. A na to vede, vám třeba vzal sako nebo vám hodinky tak byste taky viděli, že na těch hodinkách jako vaše nic není. Takže jenom ta materiální chamtivost, která mi přijde hrozně bezvadný, užitečný termín na diskuzi, tak je vlastně už z definice, i když se jedná se o tak primitivně technickou věc jako vlastnění hodinek, tak na těch hodinkách není nic úplně, co je, co je vaše. Je to jenom společenská smlouva, že jsou vaše. Jo, opice vám na to kašle, váš pes vám na to taky bude kašlat, jestli je vaše nebo, nebo, nebo vaše dítě nebo vaší partnerky. No a teď, kdyby se ta chamtivost dala dát do duchovních dimenzí, tak najednou, jako třeba byl Buddha duchovně chamtivej, no byl. Byla matka Teresa duchovně chamtivá, byla. Chtěli, aby byli co možná nejvíc, chtěli růst. Jo, když se bavíme o růstu HDP jako kritiky, já říkám jako fajn, já jsem taky velký kritik autonomního růstu nebo předpokládání růstu, toho růstového kapitalismu. No ale co třeba duchovní růst? Jo? Teď přece neznám žádnýho, čím je člověk duchovnější, tak tím chce být duchovnější. Tam je to zase taky, taky, ta exponenciála. Takže dalo by se o matce Tereze říct, že duchovně chamtivá? Dalo. A v tom je právě ten termín hrozně hezký. Ale ta její chamtivost, ona by řekla, že to, že to možná myslí prvostatní. Jinými budhovo osvícení, abych vzal příklad z jiného, z jiného, náboženství nebo z jiné filozofické e, sféry, tak bylo prospěšný pro nás, pro všechny. Stejně tak, jako je prospěšný pro nás, pro všechny, že Coca-Cola vyrábí Coca-Colu. Protože lidi, co tu Coca-Colu chtějí, tak ji bla. A teď v momentě, kdy přestane být cool vlastnit auto, jakože už to vlastně už ani moc cool není, protože je, je to prostě hrozně komplikované, je to, to šíleně drahá jako hračka. Tak e, já budu moct používat jakýkoliv auto, a už nepotřebuju tu symboliku toho, že já jsem přijel někam ve velkém autě, který má velký motor, který kterým jako ukážu, že, že, že jsem někdo, protože tu, tu, ten kapitál budu mít v sobě, budu mít lidský kapitál. V tom se právě pikety, v tom se právě, v tom se právě milí pikety, protože začíná, zapomíná na lidský kapitál. A to bude, peníze už nebudou tak důležitý, jako ten lidský kapitál, který se bude transakcovat. A ta sdílená ekonomika k tomu a měla směřovat, ne? Mě. A právě to, o čem mluvil Radek, je, že tam stejně dochází k té hmotné chamtivosti, teda, jo, to jo, jo. E, No, ještě další příklad je třeba ten Decentral de, de Land, o kterém jsem tady hovořil. To je celá, celá e, fiktivní svět, který začal měnově. Jo, ta původně vznikl, vznikl Bitcoin s účelem jedním a jediným transakce, která je decentralizovaná, když to, když to řeknu hodně blbě a zjednodušeně. Pak vznikly další měny, které už začaly být užitečné. To směňování samotné už nebylo jako výpočet, jenomže se vypočítala bůh zdarma nějaký zadání, který má jediný úkol a totiž být těžký, ale najednou se začalo vypočítávat opravdu algoritmy, které bylo potřeba vypočíst. Vzniklo, vznikla ETH. No a najednou jako byproduct vznikl svět, který funguje na tomhle z těch ledgerech, ale ta původní myšlenka byly peníze. Nikdo nechtěl takže to je vlastně geneze světů, která začala úplně prach prostě monetárně. A najednou jako byproduct, jako, jakožto nechtěný, nechtěný ups, je tady nový svět, kde, kde jsou miliardy a kde tam, kde tam jako lidi transakce. Takže, takže jako jak to udělat tak, aby ten svět fungoval nepřeváženě, to je zadání možná už pro ne moji generace, ale pro vaší generaci ekonomů a ekonomek, aby, aby, protože dneska ten monopol může být globální. Předtím tady byl globo, monopol já nevím, na pivo nebo tady varný právo, platilo na několik kilometrů. Dneska, když vymyslíte algoritmus sebeřídícího auta, tak vlastně stáhnete zisk všem řidičům a řidičkám světa a bude tady jeden monopol, který bude, řekněme, nejlepší. No a právě proto jsem chci, aby, aby, aby tyhle ty globální aplikace měly buď open source, anebo aby byly vlastně nějakým způsobem obecně a ne jedním člověkem. Jak to ale zase udělat? To je opravdu těžký zadání a na to nám nestačí ani Hayek, ani Smith, ani mises, ani Keynes. Ani to je prostě úvaha, která, která se musí vymyslet znova. Mm -hmm. Tak se přesuneme trošku, trošku někam jinam. V současném evropském diskurzu nebo v diskurzu západního myšlení se hodně promítá z hlediska ekonomiky potenciální nebo reálnej, reálná dominance Číny a azijských mm -hmm. mocností. Jak se, jak se to do našich životů propíše, tahle, ta, tahle ta ekonomická dominance do západního světa? Vlastně? My máme teď podle mě dost jedinečnou šanci se na tady to vykašlat. Teď ty síly jsou nějak tak, tady je Čína, tady je řekněme západní svět, teď probíhá, to je vidět na tisíci ukazateli, teď to probíhá někde tady. Jo, buď to o takhle plus minus. Ideální šance se domluvit, že se na to vykašlem. A že z národů zbydou fotbalový týmy, ale že v ostatních věcech budeme... Ono to vypadá, že Barcelona hraje proti, proti, hra? proti Madridu, ale ve skutečnosti ty fotbalové týmy spolupracují. Jo, to vypadá, že tenhle se chce dostat míč tam a tamhle ten tam a že mají jako střed zájmů. Ale ve skutečnosti tam je 99% korporace, spolupráce. Oni spolupracují v tom, že na to nešáje rukama třeba. Oni spolupracují v tom, že jako bob obě strany považují důležitý ten debilní míč a už zgerechne dostat tamhle do té brány, což je pochopitelně zbytečný. Mimochodem taky to nefunguje tak, že bych třeba přišel den po zápasu, a že bych si ten míč vzal a takhle ho do té brány dával. Jo. Tady to se za góly nepočítá. Prostě to funguje jenom, když, je ty týmy, když tam ty týmy jsou proti sobě. Takže ty týmy spolupracují proti sobě. Ani ne tak kvůli tomu, aby vyhráli, jako kvůli tomu, aby si zahráli a udělali fotbal lepší. Takže to je, by to vypadá, že jako smysl boxu je vyhrát nad tím zápasníkem, tak není, protože kdyby to tak bylo, tak, tak, tak se nebudou dělat Kategorie. Prostě Holka se chce porovat s 200-kilovým 200 chapem. Není smysl vyhrát. Smysl je mít vyvážený tým a zahrát si. Jo, byť jsou tam zase hrozně velký peníze a ono se to na první pohled jeví, jako že to je money machine. A taky se na to dá tak dívat. Tak smyslem toho, proč je fotbal od začátku, když jsme to hráli jako malí kluci, až do dospělosti je vlastně si zahrát. Je to hra. Stejně tak jako je divadelní hra, když někdo hraje na piano, tak taky hraje eh, herci. Jo, na, na, tom, že to je něco, že na tom, že to je hra, to, ne, to nediskvalifikuje. Naopak, jako to, že je něco hra, je, je reálnější, než když to, ta hra, než je to braný vážně příliš. No, ale počkejte, teď jsme, dostali, ty jsme se dostali k tomu... Já jsem se ptal na tu jo. dominanci. Na co? Na dominanci Číny a Azie. Tak, takže kdyby se teď nějakým způsobem podařilo a podle mě se to daří třeba v té vakcíně, že najednou jsme se jako vlastně vykašleli, jsme tu vakcínu začali vyrábět společně, protože mm -hmm. celý lidstvo najednou je nemocný. Už to není Čína, nebo Itálie, nebo Švýcarsko, nebo Latinská Amerika, všichni jsme nemocní a všichni potřebujeme vytvořit něco, co nám, co nám pomůže. Takže kdyby se nám podařilo teď začít uvažovat jako civilizace typu 1, což je v Kardašově škále odpověď na Fermiho otázku, znáte, my jsme zatím, tahle planeta je obývaná civilizací typu nula, kde nám přijde hrozně důležitý, že čas od času levá ruka zautočí na pravou ruku. Je to furt jako jedno lidstvo, který ale ještě nemá propojený vědomí. Což je mimochodem zajímavý, to je v jungiánské psychoanalýze. Paul Radin o tom píše teda zejména, jakožto antropolog. Eh, Trickster je první archetyp hrdiny. Trickster, pak je tam bearer of culture, pak je teprve te třetí generací hrdina, je ten Spider-Man Superman, který řeší problémy tím, že někomu rozbije držku. To, to ty první dva nedělali. A pak je teda nejvyvinutější archetyp hrdiny, je dvojče, a to je entita, která jako za sebou je sám, sama ze sebou ve, ve, ve smyslu Fight Club. Nebo, jako androgyn? Dalo by se to tak představit? Ne, je to člověk, který má pnutí uvnitř, Aha. Který, který, který bojuje Václav Havel, do jistý míry Ježíš Kristus, který prostě jako ví, že má nějaký úkol, a nechce nechce, bojí se ho, nakonec ho splní. V Matrixu je to, víte, když bojuje Agent Smith s Niem v třetím dílu, oni se jakoby anihilujou, narazí do sebe v tom dešti a víte, kdo zůstane ležet v té jámě e, po tom výbuchu? To se to. Vědma, je to teda trochu spoiler, ale ukáže se, že Neo a Agent Smith byly jako dvě rozpolcené osobnosti té vědmy. E, nebo ve Fight Clubu je to vidět, že vlastně celou dobu on vlastně bojuje sám sám za sebou, on se, mlát, on se mlátí, sám, sám za sebou, ten uh, Tyler Durden s tím, s tím, s tím, s tím <laughs> No. A ten trickster ještě nemá, vyvinutou, ne, nemá vyvinutý vědomí a stává se mu, že, že on si popálí svůj vlastní anus kvůli tomu, že, ho, že mu jeho zadek neuhlídá jídlo, on se jde lehnout, pověří svůj zadek hlídání jídla, zadek taky usne, přijdou kojoti a to jídlo mu sežerou a on se ráno probere ten, ten trickster a, a, je naštvaný na ten svůj anus, že, že, že nedával pozor a veme z žavýho uhlíku a spálí si vlastní anus, aby potrestal svůj zadek za to, že, hmm. že, nebyl poslušný a levá ruka. A, to, a tohle je sice divný, když se na to člověk dívá, ale to je stav lidstva. Prostě Pakistán trestá Indii a Indie trestá Čínu, levá ruka se pojí s pravou rukou. Čína proti Spojeným státům americkým. Dokud nezjistíme, že jsou to dvě ruce jednoho těla. A já vím, že to zní hrozně hypicky, a, ale za druhou stranu je to, jako, je, to naše, je to, naše, sen o, o ráji už od dob. Mojžíše, Ježíše, Budhy, jako vyberte si, koho chcete. Tahle ta jednota. A teď jsme v situaci, kdyby to šlo udělat. Jo, až ta Čína, nebo, nebo, Rusko, nebo Japonsko, nebo Česká republika, to jedno, budou tady, tak už to bude dindání. Ale teď by se to dalo udělat a říct, ale pojďme se, a ten minimální příjem by byl jeden krok tím světem a konec konců i jako reakce na tu nemoc, která nás služuje, tak nás taky posouvá směrem k civilizaci typu 1. Už to není halečínská nebo italská, nebo já nevím, jak se ta nemoc tak se vždycky ukazovalo. Prstem, teď jsme najednou zjistili, že tím prstem ukazujeme na sebe to je taky hezký vidět v té České republice, jak nejdřív to bylo Čína, pak a pak najednou, a babiš, my, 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 jsme kreténi, my jsme zase, to, a teď zase najednou na tom jsme dobře. A za to. Takže tohle jsme řekli, a ono není to není jako nakonec jedno, pojďme tyhle ty ruce dát k tomu, abychom společně vytvořili vakcínu nebo vymysleli. A teď ještě a za prvý a za druhý jsme zjistili tu vakcínu. Dneska o tom budu mít článek nebo zítra v hospodářských novinách. Ta vakcína není pro vaše tělo, ta vakcína je pro lidský tělo. Takže já teď musím udělat něco, co pro mě je možná trochu oprus. A mnoho lidí se toho bojí, ale to není pro tvé, ani pro tvé tělo. To je pro tělo, ani ne pro, pro Prahu, ani ne pro Českou republiku, ani ne pro Evropu, ale pro celý svět. Že mi dokud nebude provakcinovaný celý svět, tak se nic nevrátí do těch jakoby, funkčních kolejí. Takže my najednou musíme přemýšlet ve formě těla Kristova, jak to známe z křesťanství, ale těla, těla lidskosti. Konec tomu o tom zpívá John Lennon v té písničce Imagine, která se brzy stane hymnou něčeho, protože na to má náš ná lab. Byť nám COVID velmi usnadnil začít uvažovat tímhle směrem, že, že je to všechno hra jedné planety, jedné spojené planety, tak pokud to vezmeme, tu technologickou dominanci velmi prakticky a, a prostě nezačneme, nezačneme včas spolupracovat nebo minimálně. Minimálně to všichni, všichni brát jako hru, včetně těch totalitních mocností, tak může třeba v příštích 50 letech nastat situace, kdy bude technologická dominance Číny tak výrazná, že se i tady třeba ve Střední Evropě objeví to, co začalo tam jako sociální experimenty, a teď už je to tam sociální realita, že, že lidi budou bodování na základě toho, jak se, jak se chovají v každou se sekundu svého života a vůbec jako postojem vůči režimu, který je sledován na kamerách, které rozpoznávají jak tvář, tak prostě pohyb. A může se něco takového, když to podceníme, přenést sem? No může to. Ze začátku je vlastně bezvaná myšlenka hodnotit se navzájem. Děláme to při každý jízdě nějakýma boltama nebo ubrama, děláme to při každé naší restaurace. To jsou i ty lajky, ne? Vlastně to nějaký... jsou ty lajky, to jsou ty hvězdičky. Takže jako je to bezvadný. Jo? Zkrachovalo hrozně moc blbých restaurací v Praze, které byly turistický trest pasti, protože každý turista se dneska podívá, kam si mám dát pivo a ukáže mu to, kde, kde se to pivo dávat nebu, ne, A kdo tohle neumí, tak sorry, pak mi ho zase tak moc jako líto není. A zase to umí malí děti líp než, než důchodci. <laughs> a, e já jsem si dokonce sám představoval, že by bylo bezvadný, kdyby se také jako řidiči hodnotili. Jo? prostě když mi pustíte, jsme na křižovatce, vy mi pustíte, tak já vám dám like. A, vy mě taky, protože jsem se na vás vždycky usmál, ale když mě někdo zatroubí, tak mu dám jako minus like nebo, nebo, málo hvězdiček. A že to na každém autě bude vidět. Jo? Takže já rovnou hele, bacha, jde na mě kreten tam zleva, <laughs> radši ho pustím. Jo? A když by ten kreten měl méně než dvě hvězdičky, 1,8 hvězdiček, tak by přišel o řidičák. Jo? A kdyby měl třeba jenom Dvě a půl hvězdičky, tak by nemohl jezdit rychleji než 30 povolení rychlosti. Nebo něco takového. To jsem si představoval kdysi dávno, před deseti lety. Pak jsem viděl jeden díl Black Mirror, jmenuje se Nosedive, Dive, ten teda vřele doporučuji uh, pro začáteční. Nedívejte se na první uh, díl první sezóny, ten, ten, na ten se nedívejte nikdy, ten je, ten je zbytečný. <laughs> a, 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 no, no. Ale začněte se dívat na ten nose dive. Na Najednou tam je vidět ta strašidelnost toho, toho celého. Takže, kdyby to bylo decentralizovaný, tak kdo, kdo z vás by se objednal pizzu u místa, kde, kde není vidět hvězdičky? Je to hodně velká orientační. Pro mě, a když si objednávám pizzu, tak je pro mě důležitý, jestli těch tam hvězdiček je 4,6 nebo 2. Tak prostě ani si to už nedokážu bez toho představit. No. Když jsem byl malý, tak se to dělalo tak, že se si koupili za ty stránky, nebo teda koupili, dostali. To byl první zadarmismus, kterýmu moje generace byla vystavená. Pak Google neudělal vlastně nic moc jiného, než že vysál ducha za těch stránek a zdigitalizoval ho, a dělal na tom šílený peníze. To je vůbec znamení doby, že bereme ducha věcí a stěhujeme to do virtuality. Teď v tom Decentralandu se to podařilo někomu i ze stolem, Můžete vzít stůl, vysát z něj ducha, nebo ten algoritmus, nebo duši a prodat ho, už bez toho stolu, už jenom v čistě duchovní podobě, a, a s tím stolem se normálně obchoduje. Jo? Ten, prostě, když uděláte hezký stůl, řeknete, že jich bude 10, nebo 500 maximálně, nebo jenom jeden, to je potom na vás. A kop no, to je jedno. Takže, takže jo, představte si, dělat, že otevřete zlaté stránky, tam máte šest pizzerií, ale nejsou u toho ty hvězdičky. Jako, jak, by, jak, jak, se našinec v tom, tom orientuje? Tak abych to jenom tak řekl. Takže v momentě, kdy to jako v obecném vlastnictví to hodnocení, my to děláme stejně, hele, tamhle Pepa je bezvaný kluk, ale, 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 Karel nebo ale Ivan, to je pěkný blázen, dá Aneško, pozor. Tak tady to by bylo jakoby objektivnější, ale v momentě, kdy se toho zhostí nějaká e, moc, tak se to stane hororem. Tak a teď moc se toho může zjistit buď politická, což se děje v Číně, anebo podnikatelská. My máme v našem systému e, checks and balances, máme tam e, hrozně hodně institucí, které mají hlídat politickou moc, aby neprostla přes jistý meze. To, co se děje teď aktuálně v Americe, je test amerických institucí, jestli toho Trumpa ustojí, nebo ne. Prostě ten, no to je jedno, to asi, to je pěna dní. <laughs> <laughs> ale my nikdy jsme neuvažovali nad tím, že by další Hitler mohl vzniknout v podnikatelským, jako v obchodním nebo v digitálním světě. Jo. Zuckerberg je, se snaží být hodný, Google se taky snaží být hodný, dělají věci, ale jako vlastně by and large, to těžiště je let's do no evil. No a teď si vemte, že by Zuckerberg byl, zlý zlej člověk, jakože není. Jo, a chtěl dělat, a, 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 tenhle ten taky ne. Bill Gates, jo, ten se snaží od rána do večera se svojí manželkou opravdu dělají úžasné věci, si svý peníze vracejí do společnosti o hodně víc, než to dělají v ostatním, ostatní, ale to jméno se jim furt nedaří získat. si že by se tam narodil Hitler, který který se prostě vyšplhá šikovnostním, anebo Goebbels, představte si, jak by vypadal Facebook, kdyby ho ovládal Goebbels s Hitlerem v převtělený formě. Jo. A na tady to nemáme, vytvořený Checks and Balances, a to je další věc, další zadání pro vaší a možná ještě mladší generace než jste vy, je vytvořit to, aby tady nebyl politický populismus, s tím pracovat nějak umíme, i když ne moc dobře, ale umíme. A tržní populismus se třeba neřeší vůbec. A myslíte, že, že by, to vypadalo jako v Black Mirror, jo? Teda kdyby z toho chopil Gables, že, že, to je... Black Mirror je... Takhle, kdyby se dneska probudil Jan Amos Komenský, tak by měl pocit, že žije v jednom díle Black Mirror, kdyby věděl, co to teda pochopitelně je. Jo, protože my tady třeba nemáme koně, jo, Vemte si, tu. A není nikde slyšet smích dětí a ne necítíte pečený chleba, jo. Ten Komenský by to byl úplně v depresi. No, ale my už jsme si zvykli a taky chlapi chodí neozbrojený. Všude. Jo? Já vy jste taky všichni cizí lidi, Já jsem nikoho z vás neviděl a přesto nejsem ozbrojený. Jo? Ani vy jste nepočítali s tím, že bych tady přišel, přišel s bombitkou a vzal vám kameru. Prostě vás to ani nenapadne. Protože... Doufali jsme, že no? <laughs> Ani jste to podle mě neřešili na ranní poradě. Hele, bacha, možná se Váček přijde s Mačetou a vyme nám tady ty dva fotáky. Máte to pojištěný? Ani vás to nenapadne, jo? protože prostě už jsme na sebe ne zvyk, už jsme na ty instituce tak zvyklí, že vůbec nepřepokládá. Šíleně by vás to překvapilo, kdyby někdo něco takového udělal. Kolik potkáte denně lidí, když jdete po Václaváku a všichni jsou neozbrojení. a nikdo si neskočí po krku. Ještě tady půlka národa jezdí v těch, těch, vražedných věcech tunových, kterým můžete zabít kohokoliv během vteřiny. Říká se tomu automobil. A to taky, Niko, jo, jenom vstup na dálnici, to je tak riskantní, jak v tom Matrixu. Vstoupit na dálnici, to je nejnebezpečnější město na planetě, jsou dálnice. Ale my tam jezdíme s malými dětmi a cítíme si, že jsme ve vlastním obejváku. Nic. Takže, uh, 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 čekajte, jak jsem se k tomu dostal? Uh, Face recognition? Jo, že by, že by Komenský měl pocit, že je v jednom dílu Black Mirror, ale my jsme se jakoby na to tak zvykli na absenci dětského smíchu a na to, že necítíme vůně koňských e, konů a e, pečenýho chleba, že by to prostě po komenského byl horor. Ale nám to zase tak hororový nepřijde, protože máme Facebook třeba, anebo Whatsapp, anebo já nevím co, a to by zase ten komenský vůbec nechal. Takže my už jako žijeme v jednom díle Black Mirror. No a máme, máme šanci minimálně teda jasně pohled člověka z minulých století je jedna věc, ale minimálně teďka svojí vlastní optikou máme my šanci poznat tu hranici, kde je to ještě hodnocení pizzerií a kde už je to dive. Uh, ne. Nepomůže, nepomůže teda ani, ani když no. zařídíme to, že, že jakoby moc nad tím systémem dáme, dáme do rukou veřejnosti a ne, a ne třeba konkrétní korporace. Tak, ale a pak bychom to... potřebovali hodnocení hodnocení. Jo? Jo. Takže se vyběhne několik alternativních hodnocení. Jeden bude čínský státní, druhý bude Facebookí, třetí bude, já nevím, nějaký jiný, na, na, blockchainu založený. A pak to hodnocení samotný se bude hodnotit a možná vyhraje právě takový, který bude nejliberálnější. Je vůbec jako otázka, co nám to dělá s demokracií. V momentě, kdy budete hlasovat autonomně, váš mobil bude hlasovat, jo, můj mobil přesně ví, co si myslím o cyklistice. Jo, a takže kdyby na jednou přišel nějaký dotaz, kdyby Praha třeba se tohle rozhodla, že se teda, řekněme, že je návrh, který opravdu seriózně návrh, že by se v centru jezdilo 30 km za hodinu maximální rychlost. Můžeš jezdit v čem chceš, ale ne víc než 30. Jenom blázně jezdí po centru. A můžete jezdit na monokolech, na segvejch, na tomhle, to, můžete, to je jedno. Silnice, ať jezdí vše kulaté, všechna, všechna, kolovitá havěť, nechtě na silnicích, ať seš auto nebo koloběžka, nebo, ale jezdí si do 30 km. Na dálnicích se jezdí, jak rychle chceš, ale tady žijou lidi. A, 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 tím by se řešil problém městské cyklistiky. Tak řekněme, že tohle to pražský algoritmus. Tak můj telefon se mě ani nemusí ptát, jako jestli jsem pro nebo proti, protože můj telefon ví, jaká je moje preference. Takže by se jako dalo dělat takhle jako autonomní volení, kdyby se to jenom potvrdil, jo, tak třeba, hele, dneska ráno se virtuální AI primátor ptá, jestli by se měla omezit rychlost na 30 km. Navrhuju, z 97% pravděpodobně, že odpovíte ano, že jste proto, souhlasíte s tím a já udělám ano, a po pěti, šesti volbách, kdy to vždycky bude, tak už to nechám automaticky odpovídat. Takže tady tím by se dalo udělat jakoby nová forma vládnutí, nová forma demokracie, o které se Platonovi ani Aristotelovi ani nezdálo. A takhle to může taky fungovat vlastně velice dobře. Takže nakonec se vlastně zjistí, nebo běženci, jo, třeba my jsme udělali buď to nula, nikoho, nebo všechny, když to trošku zjednoduším. A možná správná odpověď byla 78% otevřenosti. Jo, to znamená, pojďme dávat bacha na 12% problému, ale jinak národ se shodne, že je 78% nepodátku. A tím, že se to dalo buď 100, anebo 0, tak se ten národ rozhádal právě, protože my jsme neměli jemnost. Jo, já bych byl někde na 98%, můj bratr by byl na 97%, ale moje sousedka by byla na 16% ale ten algoritmus by spočítal, že optimální řešení pro českou republiku ve 68 otevřenosti, ne 50, ne 90. A takhle by se ten národ nerozhádal proti sobě. Zaplí na to no ténu. Tak. Hmm. V tomhle by byl asi hodně problém, že společnost by nechtěla svěřit tolik moci do v tomhle konkrétním kontextu té umělé inteligence, ne, aby, aby... No, ne, ta umělá inteligence by tam navrhovala ty odpovědi. Jo, prostě... A pak by lidi hlasovali. A pak toho... bych já to odklik, že jako ano, opravdu si myslím, že by se v Praze mělo jezdit 30 km aha, aha. když to, tu diskuzi stáhnu ještě zpátky k té ekonomice, vy jste v rozhovoru pro Real Talk mluvil o vyvážení kulturního kapitálu. Že bychom my měli vyvážet to, způsob, jakým točíme pivo do Japonska jo. a ne to pivo. Myslíte si, že to je vlastně naše šance, jak ekonomicky třeba ten balans deal udržet ve vztahu k azijskému světu jo. a tak jo. dál? Že tohle my píle. bychom měli vyvážet kulturu a zároveň z České republiky udělat tak kulturní místo, aby se ty lidi dělali ten brain gain. Jo, aby se ten čínský uh, nebo americký expert na cokoliv přestěhoval do Čech, protože tady může volně dýchat, může volně číst, může volně publikovat. Má xkrát větší plat s titulem cenových rozdílů, nikoliv eh, z toho příjmu. A eh, tímhle, svým způsobem, tímhle svým způsobem by to de facto, de facto eh, jo, protože já jsem teda pochopitelně pivař v tom smyslu, že jsem jsem eh, pivní rasista, jo, jinak je mi to úplně jedno, ale jako upiva mám prostě rád jednu, jednu, jeden druh piva, což asi všichni víte, co je, nebudeme to tady jako říkat, protože je to zbytečný, všichni ví. Ale jako nebudu se hádat s Holandianem, když mám mnoho kamarádů v Holandsku, vždycky se jí tam prosím, co jsme vám udělali za ten Heineken. Co jsme, co jsme, jako je zrovna Holandiani, který mám rád, to je jako národ filozofů, ale jako zrovna vaření není jako jejich jejich silná stránka, proč jste nám to udělali. Tak se nebudu hádat, někomu chutná Heineken, jinému chutná Budvar, třetímu chutná Gambrinus, třetímu chutná... Nebudu tu svatou značku jmenovat. Um. o tom se hádat nebudu, o té chemikály, který říkáme pivo. Ale o čem se budu hádat je o pivní kultuře. Není národ na světě, který by se s tím pivem mazlil a hryčkal ho takovým způsobem jako my. Jo, prostě, ale jako kategoricky. Já jezdím na ty beerfesty do Německa občas, do, do Mnichova. Všechno dobrý, ale jako český pivař by brečel. Oni to třeba čepujou do suchých sklenic. Jo. A to je něco, já jsem si to uvědomil, když jsem tady měl američany kamarády, a to už je dávno. A já jsem pro, ukazoval Prahu, Uh, a teď on zvoní, že má jako žízen, že by se dali to naše proslovní pivo. Říká, no, výborně, tak to vám v tom taky můžu pomoct, to jste narazili, zrovna na ho. A oni, tak, půjdeme tamhle, tamhle mají maj tu, tu, ten prazdroj. A říká, no, ne, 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 tamhle, tamhle mají dobré pivo. A teď oni se na něj podívají a ale vždyť to je stejná značka piva. A řekla, no, to je přesně to, co jako nikdo, kromě Čecha, nepochopí, že půlku, půlku chuti toho piva dělá ta hospoda a ten hospodský. A že se, že se s tím pivem musí takhle patlat. Takže já si myslím, že kdyby se to a už se to i děje, vím, že jsou český experti a expertky, kteří jezdí po světě, takže typická japonská hospoda, kde se s tím mílem fakt piplají, hrajou se s tím, každý milimetr je důležitý, ale pivo jim tam protejká nedbalými prsty. Kdyby na to naskočil nějaký tým pražských barmanů, a bartendrů a týden jim tam poladili trapky a přes to tohle se so naučili mít sklenice, že to musí vypadat takhle a takhle a tak, se takhle se, tohle jinou so, no, no pípu. A teď si tam čepujte, co chcete. Jo, to japonský pivo zrovna je celkem, celkem dobrý. Tak tohle so je to, co bychom měli vyvážet. Ne tu chemikály, ale tu kulturu. pardon, poslední takový bonmot, který mě k tomu napadá, je, je že smyslem pivovarů není prodávat pivo, tolik, jako by bylo přesnější říct, že smyslem pivovaru je sklízet pivní kulturu. A najednou si uvědomujete, to, že to, tu pivní kulturu sklízí všechny pivovary a že o tu pivní kulturu je potřeba pečovat, aby šla sklízet. Jo, v zemi, kde není žádná pivní kultura, neprodáte ani, ani lahev piva, i kdyby byla zadarmo. Takže spása takže... Čechů je v pivu vlastně. Takže... V pivní kultuře, ano, jako vždycky. Tak já jsem, já jsem rád, že to, že to Šimon takhle, takhle, tak říká, bulvárně ukončil, protože se blížíme k závěru, takže, tak, takže... Dostaneme ještě kousek prostoru pro ty, pro ty skutečně, skutečně zábavné otázky, kdy se, kdy se na to všechno podíváme ještě trošku z větší dálky. Nebudeme se bát pokládat ty otázky, které jsme se doteď báli pokládat. Takže, takže bych se chtěl třeba zeptat: Teď píšete knížku o budoucnosti a alternativě, alternativě případného úplného přesunu vědomí. Vlastně o přesunu vědomí do nějakých virtuálních světů se tady bavíme celou dobu, ale, ale kdy to bude možné fyzicky? Kdy myslíte, že nahrajeme? Mozek na cloud. Jo. A, a co, to, co to udělá s naším vnímáním smrti, třeba? Jo. Uh, já si myslím, že, přes, přes, že přesuneme těžiště vědomí do toho virtuálního světa. Do jisté míry bych možná řekl, že už se to, další generaci, že už se to stalo. Že, že jako naše děti už to těžiště uh, interakce mají ve virtuální světě. Že už se nesetkávají na pískovišti, ale setkávají se na Minecraftu. A, uh, a ještě k tomu cloudu. Je zase zajímavý, že lidi mají představu, že cloud je něco, co je nahoře. A že když něco ukládáte do cloudu, tak se tomu říká, že to člověk uploaduje, a když něco z toho cloudu získáváte, tak to downloadujete. Ale ve skutečnosti ty servery nejsou v oblacích, ale někde v Arizóně pod zemí, předpokládám, chlazený, jo. Takže ten cloud. Takže když člověk něco uploaduje, tak, by, tak to vlastně de facto downloaduje, a když něco jakoby downloaduje, tak to vlastně uploaduje, jo. Ten, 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 ten cloud je podzemí. Tam bývalo peklo, jo, vždycky v těch starých metodologiích. Ale teď je, novej, teď je teprve nový cloud, ten bitcoinový, který už nemá žádný server, úložiště v serveru, ale je, ten, to, to, je, to, uložený v tom výpočtu samotným, na těch grafických kartách. E, tak to je, to je, podle mě jakoby echt, echt cloud. Kdy bude přestěhovat lidský vědomí jako úplně to se nevím ne, to, se, to se neví o tom je hezký film Transcendence mimochodem zjišťujeme že science fiction uh, žánr přestává být fiction <laughs> že, to je, že to jsou proroctví jako třeba to Black Mirror My jsme se na to dívali kvůli tomu abychom měli kafkovsko orwellovské deprese na digitálních steroidech bych takhle bych popsal Black Mirror a nakonec se to ukazuje, že to jsou, že to jsou prach starozákonní proroctví. Jo? <laughs> takže science fiction bez, a, bez, toho fiction. Včera jsem viděl ten Decentraland, do teďka se mi z toho točí hlava. Uh, takže, takže do kdybych mohl říct, že to těžiště lidského vnímání tam už je. Já jsem se s Otou Klempířem, s mým kamarádem a zpěvákem z JAR asi před uh, kolik, sedm, sedmi let, nedaleko odsud, vlastně tady poblíž, jsem měl ČSOB, to era svět, tak tam jsme diskutovali o tom, že, že boty se, že, že téměř zbankrotuje to odvětví, protože boty už se nebudou používat, že budeme boty používat tak, jako dneska používáme holinky. Jednou, dvakrát za rok půjdeme do reality, asi tak, jako dneska chodíme do lesa. No, my ten les potřebujeme, z očividných důvodů, ale už tam nebydlíme. Už je to pro nás spektákl, je to pro nás jako návštěva lesa kvůli babičce a kvůli mamince z nějakého důvodu se chodí do lesa, protože to je na něco. ale už tam nežijeme. Takže já bych dokonce řekl, že už dneska 50% zaměstnání se dá dělat přes internet, jak nám hezky ukázala ta pandemie, že jo, na mý bance je to hezky vidět, já tam občas chodím, ale to je, to je prázdný, tam jako nikdo není, ale banka jede dál. Jo, ab, jenom aby se ukázalo, že banka skutečně není ta budova. Banka je, banka, více, banka je soubor slov. Některý jsou podepsaný, některý jsou jenom řečený. Jo, teď my tam povídáme pohádky o tom, jak bude vypadat druh, nebo pohádky. Pohádka znamená, že to není pravdivý. My tam budeme o tom povídat příběhy. My tady taky neděláme, mimochodem, pánové, celou hodinu a půl nic jiného, než že používáme slova. Jo, tady se nic nestalo. Jo, všechny ty vzdušné zámky, o kterých se tady bavíme, to se odehrálo jenom jako slovní konstrukce, ale ve skutečnosti tady nevzniklo nic, ale hodnotu to nějakou má. Takže za bych řekl, že už tam jsme. No a pak pak to bude postupně, budeme budou mizet věci z reality, jo, třeba diáře, zmizely ty papírové, to málo kdo dneska používá, jenom zácní lidé. A máme ty papírový, ty, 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 ty kalendáře máme digitální, jo. Já vlastně, když si něco stáhnu z internetu, tak buď to za to zaplatím 3 dolary, anebo si nechám pouštět reklamu, tudíž vlastně prodávám svoje vědomí. A i moje práce je vlastně to, že se soustředím na nějaký problém a investuji do toho svý vědomí. A inteligence, a já nevím, co všechno do toho člověk musí naházet, aby z toho nějaká polívka vznikla. A pak to, jakým způsobem nabízí, nabízí člověk dál, to, to, to je to, čím se virtuálně, vlastně, vlastně, vlastně bych vám mohl říct, že v momentě, kdy se vynalezl jazyk, tak už jsme přestali bydlet v reálném světě. Jazyk je také možno vnímat jako sada lží. Já, když řeknu kočka, tak lžu. Tady vlastně žádná kočka není, ale tím, že řeknu kočka, tak se jakýmsi způsobem kočka materializuje. A já s tou kočkou můžu, můžu pracovat, jak chci. Já můžu říct, kočka je pondělí, třeba. Jo, ta věta nedává smysl, ale kdybych byl básník a řekl to nějak líp, než kočka je pondělí, tak by to třeba byla krásná báseň. Jo? Třeba já, nevím, teď si vzpomínám na Seiferta, když popisuje trikoloru, tak říká o naší vlajce, a ta bílá nebejdalo modrý klín a ta bílá, ta je z kopretin. No není! To je lež naší vlajce nebe, žádný modrý klín nedalo. Za první to není klín, za druhý možný nic dávat, ne, nic nebude a tam bílá není z kopretin. Zde není a není a není a nikdy nebude. Ale je to tak hezká lež, až nám to přijde nejlepší vystřížení české český vlajky. Popis český vlajky není vedeme gálu a teď z horní bílá bude mít 0,0 bělidla na RGB, tohle. to není popis naší vlajky. Naší, popis naší vlajky je nejhezčí, od toho Seifrta. Nebe jí dalo modrý klín, no to je přece tak krásný, ale je to blbost, je to lež. Nedalo jí žádný nebe modrý klín. Nebo když v řeknu, že, že je krásná jak květina, ne? To tak, tak holka, normálně samice lidského druhu, nemá s e, květinou nic společného. Nedělá fotosyntézu, že, mluví, může se hejbat, je to úplně jiný druh, ale přesto jako často přirovnáváme ženy ke květinám, nebo chlap, chlapy k lvům, nebo já nevím čemu. To je tak stereotypně dementní a je to lež. Ale my v tom světě se sedíme hodně líp, než v objímáním stromu. Kdybyste chtěl takhle na závěr trošku apelovat na naše posluchače, jak v tomhle světě, kde k definici práce nepotřebujeme ani konkrétní místo, ani konkrétní část, jak přistoupit k psychohygieně home office? No, úplně prakticky já se třeba na to převlíkám. Jo? ten symbolický akt, uh, že se z těch tepláků převlíknu do vestu. Teď jsem se hrozně oblíbil vestu, protože to je takový jako, jako zase chodit do saku, <laughs> trochu moc. Ale v té vestě to jde a je to formální a je to považovaný všema generacemi za akceptovat. Takže já když třeba píšu, nebo když dám rozhovory, nebo když dám přednášky, tak se převlíkám a jakoby je to, je to pro mě seriózní moment. No a pak se zase přelíknu do těch nebo do těch tepláků a vyklízím a teď pracuji manuálně, vyklízím ateliér, už mě z toho praskají, praskají ruce z té špíny. No a kdybych byl pořádnej hipster, tak, tak jdu rajčátka nebo, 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 nebo si vyrábět nějaký ručně dělaný džemy. To je jedno. A um, um, takže, takže tímhle svým způsobem se, se, se ty seriózní věci dostanou kdy dostanou do validní formy ekonomický dimen hájemství a to, co kdysi bylo důležitý, se stává koníčkem. Jo, takže třeba, já nevím, zahrádka, to jsme kdysi potřebovali, abychom se uživili, teď je z toho koníček. No, takže kdyby se třeba, třeba ten, já ho často vyvolávám, Jana Amose Komenskýho, já jsem ho, ho hrozně moc čet za mladá, byl to asi nejgeniálnější Čech, který kdy existoval určitě nejvlivnější myšlenkově. Takže já ho takhle často povolávám k myšlenkovým experimentům. Takže kdyby Jan Amos Komenský se dneska probudil a díval se naši společnost, třeba tohle, tak by nikdy o tady tomu neřekl, že jako pracujeme. <laughs> Protože my se tady povídáme, příjemně, tohle to si mohlo dovolit vyšší šlechta, když měla čas jako na zahálku. Ale teď je z toho práce. A naopak, jako kdybych viděl někoho během, během, během odpočinku, jak zvedá těžký předměty, sice to nejsou už jako vědra s vodou, ale jsou to nějaký činky, nebo, nebo, nebo jak někdo vodá pole, nebo já nevím co, jak, jak někdo den na lov. Tak, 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 by si myslel, že pracujeme, ale my ve skutečnosti Odpočíváme a tohle se prohodilo takovým způsobem, že si myslím, že by se nám z toho ještě chvíli měla v vděčnosti točit hlava. Jo? Že prostě dnešní zaměstnání je to, co pro středověk bylo, bylo odpočinek. Já myslím, že tímhle spojením minulosti, současnosti a budoucnosti náš podcast Quo Vadis ukončíme. Naším hostem byl filozof, vysokoškolský pedagog a ekonom Tomáš Sedláček. My vám moc děkujeme. Jsi že řekl filozof dřív řek než no. to se mi povedlo poprý, tak doufám, že mi za to, to někdo neseřve. Ještě jsem chtěl to vaše Quo to je hrozně hezký název. Děkuji. Děkujeme. Quo je fakt hezký a dneska jsme se bavili o tom Quo Vadis, lidstvo. Mělo by se říct Digital vádiz. Digital Kvo Vádis. Názek. Digital Vádin. Je to tak. Vám moc děkujeme a těšíme se na Já moc děkuji za, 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 pozvání a, a doufám, že tenhle ten forma sdílení bude to, co nás v budoucnosti čeká.